Já jsem rád, že jsem tady byl pozván k této příležitosti otevření očkovacího centra, veřejného očkovacího centra. Děkuji fakultě nemocnici a panu řediteli za to, jakým způsobem očkování proti covidu zvládají, protože je zcela zřejmé, že to je jediný způsob, jak se s pandemií můžeme vypořádat. Oočkovat co možná největší počet lidí a vlastně jim tak umožnit normální život. Život, na jaký byli doposud zvyklí. My v tomto centru očkujeme tak jako ve fakultní nemocnici dvoudávkovým systémem vakcínami firmy Pfizer-BioNTech. Vakcíny dostatek. My máme relativně dostatečnou zásobu v nemocnici a sem to průběžně doplňujeme, navážíme, protože to potřebuje nějaký ten teplotní řetězec. Jsem rád, že je to v našem městě, jsem rád, že ta možnost je dopřána obyvatelům našeho města, možná i využijí i turisté, kteří sem přijedou. Je to záležitost velmi jednoduchá, zbavená administrativních složitostí, hlášení se přes internet do různých systémů. Já sám jsem si to tak jaksi zesumíroval do třech slov, přijdu, píchnou, odejdu. My jsme o těch jednodávkových uvažovali, ale narážíme na to, že jejich dodávky jsou zatím ne zcela pravidelné a ne, nezaručené. Tak my nechceme slíbit, že budeme očkovat Johnsonem, když nevíme, jestli ho dostaneme a pak ho třeba dostaneme trošičku méně, abychom ty lidi nesklamali, tak jsme řekli ne, očkujeme prostě Pfizerem, se kterým nakonec máme i největší zkušenosti a dobré zkušenosti. Mě hrozně mrzí, že očkování se stalo v podstatě politickou záležitostí a že kvalitu očkovacích látek v uvozovkách narychlo vyvinutých zneužívají různí politici pro své kampaně, aby získali ty, kteří se nechtějí nechat očkovat na svou stranu. Velmi mě to mrzí, protože jde-li o zdraví lidí, měla být politika stranou.